vítám na masterclass pana Zdeňka Sviráka. Vy jste si sedl a začal si sám psát, nebo už jste předtím testoval na někom, jestli by ta látka ho zajímala? Původně jste to psal pro Jiřího Mencla, pokud se nepletu, Vrchní prchní. No, ano. Já vám nevím, asi to bylo z přebytku času, že jsem si řekl, teď Láďa točí, nemá čas, zkusím napsat scénář sám. Ten Vrchní prchní, já jsem to včera říkal, ale asi tady je jiné publikum, vznikl tak, že v té Malostranské besedě, kde jsme začínali divadlo, jsme na ty semináře chodili oblečení v oblecích a já jsem měl tmavý oblek a černýho motýlka. A před představením jsem se v tomhletom obleku dostal do hospody, chtěl jsem na večeři naproti a jak jsem vyšel, tak se zvedl bez les rukou a vždycky říkali, no konečně. Já jsem si uvědomil, že chtějí zaplatit. Jo. Tak jsem jim vysvětlil, že nejsem vrchní, že jenom tak vypadám. A jak jsem čekal na ty pravý vrchní, tak mě napadlo, co kdybych já je zkasíroval. Kdyby to nikdo nepoznal. No a tak jsem si o tom přemýšlel a dostal jsem závěr, že by to stálo za natočení filmu o tomhletom falešným vrchním. Když to dostal Láďa, tak měl dva požadavky, jeden jsem ochránil a druhý ne. On řekl, že nechce, aby se to jmenilo Vrchní prchní, což mu připadalo takový obyčejný a takový lákadlo, rýbovačka. A já jsem řekl, ne, to se musí jmenovat Vrchní prchní. A pak chtěl, já jsem myslel, když jsem to psal, že hlavní postavou bude hrát Petr Nárožný. Ale Láďa řekl, že bych chtěl, aby to byl Josef Abraham, protože Petr Nárožný tenkrát byl zaškatulkován jako takový potrhlý komik z trojice Šimek, Sobota a Nárožný. A lidi by hned čekali o toho velkou srandu. A Láďa chtěl, aby ten film začínal jako obyčejný film a ten humor se tam dostával postupně, co mě se taky líbí. No a v tomhle jsem ho ustoupil, takže že ne Petr Nárožný, ale Josef Abraham to byl. A pěkně to Pepík zahrál. Ale já jsem si nepředstavil, že z toho udělá takovou krásnou americkou, jako výtvarně hezkou věc, že v té karlovarské architektuře se prohání ti prchní ve svých úborech. Láďa to opravdu obohatil.